Je březen 2021 a svět přes rok bojuje s pandemií nemoci COVID-19. Divadla nehrají, galerie jsou zavřené a lidé se ani nemohou stýkat. Kulturní aktivity se tak odehrávají alespoň na internetu. Také výstava k 20 letům českobudějovického fotoklubu Vývojka se přesunula z galerie nahoře do virtuálního prostoru. Takhle na Vývojku zavzpomínala kurátorka galerie nahoře paní Bohuslava Maříková. Vývojka má pro mě několik významů. Vývojka je chemikálie, je to sloučenina chemická, která se používá při vyvolávání fotografických desek, filmů a fotografických papírů. Pro mě osobně je Vývojka znamená kouzlo, protože jako malá holka jsem se svým tátou zvětšovala fotografie a když jsem dávala bílý papír do Vývojky a během několika vteřin se začal objevovat obrázek, tak to pro mě bylo neuvěřitelné kouzlo. A třetí význam slova Vývojka pro mě znamená Českobudějovickou fotografickou skupinu, která byla založena v roce 2001 na Jihočeské univerzitě a založila ji skupina nadšenců pro fotografii a hned v začátcích začaly být velice aktivní a už v roce 2002 organizovali soutěž Fotouniverziáda. Fotoklub Vývojka je vlastně společenství lidí, kteří se mají rádi, rádi se schází a velice rádi povídají o fotografii, fotografují, hodnotí své fotografie. A v této skupině jsou nejen amatéři, ale i profesionálové, takže se navzájem obohacují. A za těch 20 let bych řekla, protože činnost Vývojky sleduji, že se výrazně zvýšila kvalita fotografií, které členové prezentují na výstavách. Já se znám výborně s Karlem Mikou, znám Lenku, znám vás. Jako většinu klubu znám, protože mě i občas zvete na vaše třeba vánoční večírky, kam ráda chodím. Takže s většinou členů už se znám blíž a vlastně o vašem klubu tím pádem jako mám povědomost. A vím, že dobře funguje a doufám, že takhle bude fungovat i dál. Já třeba vím, že jste tady dělali jsme výstavy okolo kol, když tady je Karel Mika, protože to jsou fandové do starých motorek a aut, takže to byla třeba tematická výstava věnovaná automobilismu, teda historii vlastně automobilismu. No pak to byly profilové výstavy a pak pro mě zajímavá výstava byla k 10 letům Vývojky, kterou kurátorsky zpracoval profesionální fotograf Miro Švolík. A to byla moc hezká výstava, která měla vlastně takový jednotný ráz. Nic z toho nevybočovalo, nebyly tam ani extrémy, nebyly tam ani špatné fotografie, ale o té skupině si myslím, že to vypovídalo hodně. Když to srovnám třeba s fotografiemi, s těmi prvními, které členové dělali, tak to se nedá vůbec srovnat, protože když člověk začíná fotografovat, to vím i sama od sebe, tak první, co se mu povede, tak má pocit, že je fotograf. A teprve postupem času zjišťuje, že to je velká práce a že ta fotografie nevznikne tím cvaknutím, ale vznikne, musí člověk jí mít vlastně tu fotku nejdřív v hlavě. Musí vědět, co chce a teprve potom to začíná získávat tu kvalitu, která je pro profesionální fotku nebo pro fotografii vyspělého amatéra jako kvalitní. Nesnadného úkolu výběru fotografií na výstavu 20. výročí fotoklubu Vývojka se ujala Lenka Pužmanová, grafička, fotografka a členka Vývojky. Česká
Českobudějovický fotoklub Vývojka letos slaví 20 let své existence. Já se jmenuji Lenka Pužmanová a jsem členkou fotoklubu asi od roku 2002 nebo 2003, takže už celkem od jeho začátku. Fotoklub se rozhodl oslavit své výročí velkou společnou výstavou v Galerii Nahoře. S Galerii Nahoře už máme docela velké zkušenosti, protože jsme pod její kurátorkou paní Bohuslavou Maříkovou zde uskutečnili už několik výstav, hlavně v soutěži Fotouniverziáda, kterou náš fotoklub několik let pořádal. Fotoklub se tedy usnesl, že pověří mě jako kurátora této výstavy a že z nabídnutých snímků, které autoři pošlou, vyberu tu kolekci na výstavu. Nechtěli jsme tam záměrně ukázat co nejvíce fotografií, takže by ta výstava obsahovala malé snímky, ale byl jich tam velký počet, ale chtěli jsme vybrat v podstatě to nejlepší a udělat takovou ucelenou kolekci naší tvorby. Zná Vývojku delší dobu, tak asi zná zakládající autory nebo členy, kteří jsou ve Vývojce už delší dobu, takže třeba Karla Miku znají. A u něho je zajímavé, že jeho rukopis je velice dobře čitelný, známý a on zůstává věrný těm svým tématům, kdy na fotografiích nalezáme nějakou třeba starou techniku, třeba letadla, motorky, ale jsou zasazené do prostředí, do krajiny, takže ty fotky nejsou jenom popisné, ale spíš tam u nich převládá určitá nálada, hraje tam velkou roli počasí nebo změny oblohy a podobně. A to si myslím, že u Karla jako platí stále. Asi tady nebudu podrobně popisovat všechny fotografie, co budou na výstavě a představovat jednotlivé autory. To, když tak se dozvíte třeba na konci tohoto videa. Ale chci zmínit, že právě se k nám díky této výstavě jakoby vrací dřívější autoři. Takže třeba například Martin Šálek, který byl členem Vývojky té jakoby první dekádě třeba, tak nám poslal svoje tři fotografie, takové výrazné, které tuto výstavu hodně jako podle mě posouvají na vyšší úroveň. Dále nám fotky poslal Ivo Doležal, který je dlouhodobě v zahraničí, cestuje s rodinou po celé Evropě. Vždycky se tak hlavně věnoval krajině, krajinářské fotografii. Jedná se o takovou tradiční krajinářskou fotografii, ale ty fotky jsou příjemné, mají pěknou kompozici, barevnost. Myslím, že se na tu výstavu také hodí, například k snímkům Jana Hodače, který je známý jako krajinář zaměřující se na krajinu Mostecka. Jan Hodač vlastně není v Budějovicích, nežije tady, takže je taky takovým externím nebo vzdáleným členem, ale patří k těm jeho zakladatelům. K něm patří i Stanislava Postlová, jestli se nemýlím, taky se domnívám, že byla zakládajícím členem a do fotoklubu se vrátila zhruba před 2 lety a zapojila se aktivně do naší činnosti. Chtěla bych zmínit Evu Klímovou. Eva je manželka Jardy Klímy, který fotografuje už od mládí. Eva chodí s Jardou na naše schůzky a debatuje s námi o fotografii, ale fotografovat začala až v posledních letech. Začala takovou tou rodinnou fotografií, ale postupem času jí začaly zajímat i jiná témata, jako třeba architektura, zátiší, street fotografie. Evy fotky se vyznačují dobrou kompozicí, světlem, kontrasty a podobně. A myslím si, že Eva se opravdu vypracovala. Ještě bych zmínila Milana Špetla, který přišel k nám do fotoklubu před pár lety.
vlastně ani nevím, jestli fotografoval už předtím, nebo jestli ho to chytlo nějak těsně před vstupem do vývojky. On se zabývá hlavně fotografováním ptáků, takže v tomto klubu se baví s kolegy o technice, řeší, jaké objektivy na to použít a podobně. A myslím si, že i vlivem toho našeho prostředí zkouší i jiná témata a experimentuje nebo snaží se proniknout i někam jinam, ale hlavně se teda věnuje té fotografii přírody. My jsme amatérská fotografická skupina, takže u nás převažují amatérští fotografové, ale je zde i několik členů, kteří se fotografií živí. Někteří, mám pocit, že načerpali ve fotoklubu určité zkušenosti a s nimi pak už měli větší odvahu třeba někde žádat v nějakém deníku o práci. Mám na mysli třeba Petra Rudáka, který nyní fotografuje jako profesionální fotograf, fotoreportér. Fotoklubem Vývojka prošlo za jeho existenci přes 60 lidí, což už je pěkné číslo. Vývojka, když může, tak se schází na nějakém místě v Českých Budějovicích, obvykle v nějaké kavárně nebo restauraci, například v kavárně Hemond Café, kde jsme byli jako, bylo to naše takové místo domácí asi 2 až 3 roky a měli jsme možnost tam pravidelně vystavovat naše fotografie zhruba po 1 až 2 měsících jsme obměňovali. Měli jsme výstavu třeba v Praze v centru Fotoškoda na fotofestivalu v Moravské Třebové. Vystavovali jsme také na fotofestivalu na Slovensku, což bylo v Levicích. Někteří naši členové pravidelně se zúčastňují fotofestivalu v Blatné, kde už jsme tak trochu jako doma. Protože někteří členové, jako třeba Jirka Bajn, Bedřich Benek nebo já, jsme tam už vystavovali několikrát. Jako skupina nebo klub nejsme nikde organizovaní. Scházíme se, protože nás to baví, nikdo nás do ničeho nenutí. Takže je možné, pokud by někdo měl zájem, může se k nám přidat. Vlastně najde nás na internetu, na webových stránkách www.vivojka.eu a nebo na Facebooku, tam jsme pod názvem Českobudějovický fotoklub Vývojka. Mm-hmm.